Myslím si, že určitě je to iniciativa, která musí v těch klubech mít kladnou odezvu, protože myslím si, že darovat, nebo ne darovat, ale rozdat mezi 16 manšaftů, když budu počítat dobře, takže jestli je to 160 balónů a myslím si, že kvalitních míčů, tak si myslím, že určitě je to počin, který musí se setkat s odezvou kladnou v těch oddílech. U nás teda 100%. Je to super věc, že ten pražský přebor je tímhletím určitě posunutý dál. Hraje se ze stejnýma míčema. Kluci tady byli zvyklí z Královicí hrát v Lepeňácích, kopat si se starýma tangama, takže určitě my to vítáme a je to dobrý počin od sponzora nebo od té soutěže, se hraje ze stejnýma míčema. Hodně lítá, mně přijde, že když člověk to fakt kopne, tak to letí docela daleko, no takže pohodně myslím balonu. Nejsou rozdíly, jestli hraješ doma nebo venku tolik. Jo, protože přece jenom člověk se na to musí chvilku zvykat, jo. Každý balon je jiný a tady, když to bude všude stejný, tak přijde to dobře. No ale my si těch míčů přes stejně moc neužijeme, že dostáváme jenom v pátek na trénink, vlastně jinak celý týden trénujeme s těma našema, ale tak člověk se na to nějak zvykne, aspoň ten pátek. No. Tak co se týče balónů, tak za mě, já jsem maximálně spokojený. Máme velký výběr na tréninku, nestává se, že přijdeme, je tam 5-10 míčů, prostě teďka je pro každého hráče balón a můžeme si je vyzkoušet a je super, že pak hrajeme zápasy a soupeři mají ty stejný míče, jo. Takže člověk si na to zvykne, perfektní. I co se týče vzhledu, myslím si, že ten balón vypadá hezky, prostě obohatí to tu soutěž, je to super. Balony, který koupil vlastně svaz pro tuto soutěž, jsou výborný, jak pro golmany, neplavou, držej v podstatě směr, jsou pomalejší, takže se líp chytají. Pro mě ty balony jsou výborný. Ten svaz to posouvá určitě jinam. Chytal jsem v Jižní Čechách, ve Střední Čechách a v tomhle byl určitě problém, že se o to skoro nestarali a tady je to určitě lepší.